Tak pokračujeme dále po naší cestě. Jen tak mimochodem. Pokud by někdo usnul, tak je to jeho mínus. Ale zdá tahle se, hra může uspávat. Stojím uprostřed slunce a jeho žár mi vaří srdce. Zuby se mi kroutí a nechty odpadávají do kapes jako drobné mince. Kdybych toho byl schopen, něco bych snědl, ale asi bych dokázal pozřít jen slanou. Kdyby tu ještě byla stáda, mohl bych zdivočet a některý kus zadávit. Jsem vychrtý jako mrtvola na pitevním stole, kterou otevřeli, aby zjistili příčinu předčasného úmrtí. Aha. Došli jsme tady k tomu kamennému kruhu, tak to Stonehenge, taková menší Stonehenge, no. To vypadá. A zase tady nějaká kresba na tom. Já jsem tady slyšet nějaké zvuky, no. A tady jsou i na zemi, koukejte. Nebo to jsou kameny, asi kameny, no dobře. Má fantazie už mě u nás je trošku dál, než je třeba. Jinak si u těch let's playů stále všímám, že se málo slyšet třeba u Darksiders. A tak, že bych mohl třeba více mluvit v těch let's playích, no si občas říkám. Když se pak na to dívám. Ale to je jedno. To se časem zlepší snad. A tenhle let's play snad bude mít hodně sledovanou s velkou. Za což bych byl rád. Opatrně. Tak. Asi jsme pravděpodobně prošli první kapitolu. A to cca za 18 minut, no. Milá Esther, ten úsek dálnice M5 mezi Extrem a Bristolem jsem projel už mnohokrát, ale i když mám všechna svědectví a s přesností na milimetr jsem je porovnal s mapou, to místo prostě nemohu najít. Člověk by čekal, že tam budou nějaké stopy. Je to někde mezi odbočkou na Stanford a Motorestem, ale i když ho pořád vidím ve zpětném zrcátku, pátrání je zatím bezvýsledné. Je divný. Další vlaky. Tak se půjdeme podívat dolů k ním, ne? Tady máme vymezenou cestu, což je zajímavý, že na tomhle ostrově jsou všude vymezené cesty k těm věcem, všem. Jakoby oplocené. Oplocené cesty, že tady jsou takhle jako aspoň plotem udělané ty cesty, že jo? To je zvláštní teda. Že na opuštěném ostrově jsou takhle plocený věci, no i když tady žili předtím lidi, že jo, tak se tak zvláštně to být nemusí. Nejspíš tady žili lidi. Tak už něco říkej. Ať. Měl jsem ledvinové kameny a ty jsi mě navštívila v nemocnici. Když jsem se po operaci probíral z narkózy, vnímal jsem ti nejasně. Teď se mé kameny proměnily v ostrov a opustili mé tělo. Zatímco ty si po nárazu auta řízeného opilce zprůsvitněla. Aha, zajímavá další věta, další zajímavý. Další zajímavá věc, co řekl, no. Začíná to být velice zamotané. Ta loď musela mít díru. Jak se sem dostali noví poustevníci? Jestli jsme vůbec člověk, mě tak napadá, jestli vůbec jsme člověk.
Jestli nejsme jenom třeba duch nebo tak něco. I kdyby bylo zajímavý hra za ducha, to neříkám. Sedečka. Jakože už jsme dávno pod kytičkama třeba, víte co, tak. Jako možný to je, no. Že to tady procházíme jako duch. A slyšíme v hlavě hlasy, no, akorát, no, to je moc složitý, no. To je moc složitý, zase ta úvaha na mě asi. No, není, no. Já mám žízeň, chci, tady piju furt a stejně mám furt žízeň a žízeň. I když piju vodu, no. Mě voda by měla žízeň zahánět. A jak to momentálně nepomáhá, no nevadí. No už se blížíme k půl hodině hry, no. Pomalu. A ještě. Boje mi celou noc nedovolí usnout. Když jsem byl zoufalý, že už nerozluštím tajemství ostrova, posadil jsem se na břeh a pozoroval tu pitomou boji, jak bliká do noci. Je němá a mentálně retardovaná. A ve své kovové hlavě nemá jinou myšlenku, než odblikat každou vlnu a každou minutu, než přijde ráno a zhluchoněmé se stane i slepá. Máme ledacos společného. A víš. No vidíš, jak se si podobní. No. Hezky pomalu se musím přiblížit k cíli našeho putování. Ne, cíl je ještě daleko, naštěstí. To, ne, to víte, že by vás neochudilo takovou krásnou cestu. Já vůbec nevím, jestli jdu správně. Jestli jsem neměl odbočit tam nahoru někde, nevím, nevím. Nebo že odbočím tady, snad jsem nezabočil špatně. To by byl nerad, abych teď zbytečně bloudil. A podle mě jo, protože tamhle jsem se šel, ne? Šel jsem tamhle po okraji, nebo? Ne? Teď jsem zmatený. Ne, jdu dobře. Jdu dobře. Jak dobře, když jdu dobře, tak jdu dobře. Pardon. Ještě jsem pořád trošku nachcíplý, jak jsem říkal už předtím. Při nějakém let's playu Darksiders, myslím, že jsem to říkal, ale vy jste to možná ani neslyšeli a tak. Ale... A je toho tak. Já to tam možná hodím jako za sebou hned všechny ty díly, hned jako celé let's play za sebou, že hodím první, druhý, třetí a hned takhle jako za sebou. A ještě si to promyslím pořádně. A mně to přijde, že jsem tudy přišel. Že jo? No, to ví, že jsem tudy přišel, ty vole, že tady bloudím. Takhle jsem právě přišel a šel jsem tady dolů hned. No nevadí, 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 aspoň to bude další o trošku, což nevadí vůbec nikomu snad. Omlouvám se za to, ale dá se ztratit i v této hře, ano, dá. Teď jste to viděli, že se dá zabludit i tady, i když je to lineární a táhne mě to furt dopředu. Že dopředu vede jediná cesta. Mohli by aspoň něco začít říkat, aby to nebylo tak jednotvárný. Tak mám teda vyrazit tamtou cestou teda, jo? Tak když tam... Tak vyrazím tamtou cestou, no.
Okidoki. Nic jiného mi nezbývá, než to vydat za tímto cestou, no. A doufám, že už to bude správná cesta. I když teď to vidím, že tamhle bliká ten, takže jako by mě vlastně. To je takový můj malý kompas, nebo taková malá mapa. Když se budu koukat na ten blikající vysílač. Já vlastně musím mít jakoby směrem k němu, když je to cíl cesty. Začal jsem stoupat do kopce ke středu ostrova. Je to směr k vrcholu, kde se na anténu snáší večer a doticha začíná vysílat své signály. Chata se krčí, aby unikla pohledu antény. Také já se proplazím pod ostrovem jako zvíře a přiblížím se k ní ze severního pobřeží. Nevidíš. Tady je zase jiný ohraničení cesty. Trošku. No, tak vyšplháme tady k chatě, no. Tam už jde pomalu začínat vidět ten vysílač z větší blízkosti, no. Už začíná být trošku rozeznat jenom, nejenom Chata pochází z počátku 18. století. Tehdy bylo pastevectví formálně uznáno jako profese. Prvním řádným pastýřem byl muž jménem Jacobson z rodu kočovných Skandinávců. Obyvatelé pevniny ho nepokládali za muže z dobré rodiny. Přicházel jsem každé léto, kdy si tu stavěl obydlí a doufal, že zbohatne a získá ženu a rodokmen. Donnelly píše, že neuspěl. Chytil nějakou nákazu od svých kos a 2 roky po dokončení stavby zemřel. Ani se nenašel nikdo, kdo by za něj do útesu vysekal bílé čáry. Inventura. Stolek, který jsme měli v našem prvním domově. Skládací židle. Smál jsem se ti, že jdeš tábořit. Mně se později udělalo špatně a ty ses smála mě. Tenhle zápisník. Postel s prasklými pery, když člověk usne, nesmí se mu nic zdát. Rezervní oblečení a Donnellyho kniha. Na úsvitu posledního dne to všechno spálím a pořídím si vlastní anténu. A teď zase míříme směrem dolů. A kdyby bylo lepší, kdyby jsme šli nahoru k tomu vysílači rychleji, no.